Takže čau, já jsem zpátky, máme tady druhé video. V minulém videu jsme hráli tanky, dneska budeme zase hrát tanky. Mám je rád, budeme hrát. Slibuju, že v příštím videu si hrajeme jinou hru. Mám připraveného Super Meat Boy. Tady Super Meat Boy. Pak tam mám Counter Strike, pak tam mám, co tam mám, Skill, pak tam mám, no prostě nějaké hry ještě, pak tam mám Flatout, můžeme někdy nahrát, World of Tanks to nehraju. Tak, v tomhle videu se pokusíme sebrat Goldbox. Je to nemožné, ano, v mojem tam levelu, to je v pohodě, dodám. Nedeme si nějaký server, dáme Polygon, ale tady jsou všechny plné. Tady nechci jít. Pokusím se tohleto video dát do lepší kvality, než bylo to minulý. Jo, bylo to hrozný. Tady je volno. Dáme si zvuk. Jsou to nějací angličťany, takže tady nejsou žádní Češi, škoda. Ani Slováci. No, asi nezapte mě. Tak a vy si do komentářů můžete třeba napsat, jaké video byste chtěli. Kdyby tady bylo takových 20 zhlédnutí, tak bych klidně udělal i třeba zkusil nějak sebrat Goldbox. Díky ká. V tomhle videu budeme prostě hrát jako minule. Tady nebudeš vysvětlovat nic. Všechno jste se dozvěděli v minulém. Je to sice horší kvalita v tom minulém, ale to dáte. Jinak pokusím se opravdu tohleto video trochu větší kvalitě. Hned jsem se podíval na YouTube, jestli není nějaký dobrý program na prostě takové lepší upravování těch videí. To je a město nechce stahovat, stahuje se mi to půl hodiny. Jo, a chtěl bych vydat aspoň tak 7 videí za týden, takže tak jednodenně. Víckrát možná i. To je borec. OK. Jinak pozdravuju do videa mé nejlepšího kamaráda Petra Nikela. Nic moc se tady neděje, já nevím. Abych možná dělal i teďka nějakou novou hru. A nebo já tady tohleto dotočím a dáme novou hru. Hned natočím. Takže v pohodě. Jen tak natáčím to OBS-ku. Tady máte nastavení zvuku. Jsem nahlas a teď mě nebudete vůbec slyšet. Teď nebudu zvykat. Tak. Prostě tady to jak máme. Jo, dobré, už to funguje. Zapse. Jen tak budu si kupovat barvu Safari. Takže budu mít novou barvu. A nebudu si už kupovat nic na M1 tak. Teďka si šetřím na SUD M2, což budu mít úplně, tady si to daleko level, ale chci ji mít.
Kamarád si na ní taky šetří, má level 4 kostičky, jmenuje se to Pinka 1, 2, 3 a ten už ji za chvilku bude i mít, takže mě bude trolit s Ishidou M2. Což to není mrtvý, jo. Jo, tak těch mojich pár videí budou trochu trapnější, ale je tak v pohodě. Další videa už budou lepší, budou možná dělat ve Photoshopu miniatury, takže budou i miniatury. No, v těch dalších asi budu mít fakt kamaráda. Slibil jsem v minulém videu, že tady teďka budu mít kamaráda, nemám, protože jsem tak rychle nikoho nesehnal, ale příští týden, asi tak v 11. díle bych mohl mít kamaráda tady, jestli by se mnou chtěl hrát. Mám více účtů, takže tam zase na mě střílíš, hej, double damages. Kdyby vás zajímalo, proč vůbec nepoužívám ty double damage, speed upy, mini, double armory, hyper kidy, no tak protože si šetřím. Třeba až budu mít to generalissimo, které nikdy mít nebudu, tak prostě si to budu mrhat úplně, co nejvíce. Budu úplně boss. No, tak ani nevěřím, že budu mít někdy to generalissimo. Ještě 2 minutky, pak to ukončím. Co ty tady děláš, kamarád můj? No, máme strašně malé skore. Nevím, proč zpívám, co se mi zpívá, sorry. Zpívám jako gay, Nezajímá mě to prostě. Zpívám jako gay, no tak zpívám jako gay. Kopek. Nečum. To zděš prdel. Ale ten si tež může. Ten si tež musí kupovat tolik těch Reaper Kidů, double damage, takže furt si to bere. Já moc nečum. Pojďte, to dáme, kluci. To dáme, běž tam, vole. Za chvilku to tam ukončím, jakož fakt se mi nechce dělat dlouhý videa. Maximálně těch 10 minut, pak je to dlouho zpracovává na YouTube. To je malá kvalita, takže to je v pohodě. Dneska je pátek, dneska bych možná ještě nějaké video mohl. To si pro mít boje bych dneska chtěl dát. Tak. A já už to asi ukončím. Tady to ještě dodělám. A jednoho ještě zabiju a ten bude můj. Jaj. A jednoho ještě zabiju a to bude můj poslední, kterého zabiju. No, a to nezabiju. Takže já vám moc děkuju, že jste se podívali na tohle video. Jestli se vám líbilo, dejte like, jestli ne, tak si běžte třeba domů. Můžete dát odběr, co nedáte, protože jsem noob. Díky za zhlédnutí, jste dobří.
Jste dobří, že jste to dokoukali až sem, abych to třeba nedokoukal. No a díky. Čau.